Zprávy tohoto týdne začneme příchodem nového roku. 1. ledna podvečer uspořádalo Městské kulturní středisko v Klatovech program na náměstí. Po přivítání ředitelkou vše zahájil proslovem starosta města magistr Rudolf Salvetr. Ještě než předám slovo starostovi města Klatov, dovolte mi, abych vám jménem pracovníků Městského kulturního střediska v Klatovech popřála do roku 2014, aby byl pro vás plný zdraví, štěstí a lásky. Hezký dobrý sváteční podvečer, vážení Klatované. Je to jen několik hodin, co zvony symbolicky ukončily silvestrovskou půlnoc a zahájili jsme nový rok 2014. Jsou to hodiny, kdy se však ještě obracíme nazpět a hodnotíme, jaký byl ten rok minulý. Vezmu-li to zkratkovitě, pod dojmem všech zpráv, rozhádanosti, nevraživosti, musel bych říct, nebyl to rok dobrý. Ale nic v životě není jednobarevné. Myslím si, že najdeme momenty, které ten rok dobrým učinili. Zcela zaplněné náměstí poté přihlíželo ohnivé show nazvané Motýly. Tato show vznikla na v podstatě podnět italského města Mantova a tamnějšího festivalu pro děti v podstatě všech věkových kategorií, a sice festivalu Sedni di Infanzia. Teď jsem možná trochu potrápil ty, kdo znají italskou řeč. Nicméně mantovské organizátory oslovila tato myšlenka ohňových loutek a objednali si u nás toto ohňové představení ve stylu hmyzu, dá se říct. Jde o to, že tady to náměstí se stalo rozkvetlou loukou, na které se odehrál krátký motýlí příběh. Přiletěli malí motýlci, opilovali květiny, pak se objevil větší motýlek, pak housenka, z té se vykukl další motýl, který se proměnil posléze v obrovského krásného motýla, který zvěstoval zdejším lidem, řekl bych, příchod něčeho krásného, pěkného, lásky, štěstí a takových věcí, který nás potěší v novém roce. Program ukončil ohňostroj. Jelikož kapacita náměstí neumožňovala všem přítomným divákům ideální výhled, máme pro ně, ale samozřejmě i pro vás, ve spolupráci s Městským kulturním střediskem připravený záznam celého programu. Na obrazovkách ho můžete vidět už v příštím týdnu. Budeme ho vysílat jako film týdne, a to od úterý až do neděle vždy v 9, 13, 18.30 a 21.30. Stačí si zapnout program Film Pro na kabelových televizích nebo internetové vysílání na www.šumavanet.cz.